Mně se to hrozně líbilo, samozřejmě Rakušani mají výhodu, že promotér Čaka 2 tady pořádá už dlouhé léta snowvolleyballový túry turnaju. My jsme měli možnost s nimi vyzkoušet spolupráci letos při našem prvním Unika mistrovství republiky ve Špindlerově Míle před měsícem. A tady se to sešlo úplně všechno, to znamená, že sobota, neděle bylo perfektní počasí, spousta lidí kolem toho kurtu vytvořili nádhernou atmosféru a oni z toho umějí ještě udělat show tím doprovodným programem, takže já jsem nadšený. Nelze než chválit, opravdu připravili tady organizátoři skvělý turnaj s parametrama světové série, měli jsme všechno, jak jsme chtěli, takže jenom poklona a doufejme, že to bude takhle dál a bude víc takovýhle. Já myslím, že velký dík za organizaci, která se přišel hlavně Čakata. A myslím si, že to zvládli úplně na výbornou, protože tady je, myslím si, postaráno jak o hráče, tak o prostě kurty jsou výborně připravený, všecko klape jak má. Je to krásný, divákům se to líbí, je to show. Show udělali výbornou, počasí jim nakonec taky vyšlo na sobotu, neděli hodně důležitý, ale není to samozřejmě jenom o počasí. Myslím si, že jako klobouk dolů. Nádherný sport, nádherný lokaci se super atmosférou, moc se mi to líbilo. Když jsme na to koukali teďka, na tu krásnou atmosféru, tak nás slzička ukápla. Takže to je jediný, jako co lituju, ale jinak jsme si to samozřejmě užili, ten turnaj, a máme co zlepšovat, evidentně. Myslím, že děláme víc chyb, neumíme tolik konstantně tlačit, děláme prostě, kumulujeme chyby a nezatlačíme, už jsem to řekl. Musím říct, že teda včera nás holky přehrály. My jsme, myslím, neudělali moc chyb, ale oni neudělali skoro žádnou, takže si zasloužili postoupit. A mají bronz, takže to mluví za vše. Mohli jsme samozřejmě více riskovat servis a více zatlačit, jenom že to samozřejmě koresponduje s možností více chyb, takže to je otázka. Jako holkám se zadařilo, hráli fakt skvěle, dneska to potvrdili, získali bronz. Já myslím, že jsme jako pro to udělali všechno, snažili jsme se vybírat balony, lovit je z pangeitu. A nestačili jsme na ně včera, byli lepší. Já bych začal klukama, ty jsi postoupili ze skupiny, což je super úspěch. V osmi finále potom prohráli zápas, kde první set se rozehrávali, druhý set už byl vyrovnaný, takže tam moc nechybělo. Myslím si, že odvedli to na co mají. My jsme viděli, že hlavně ta finálová čtyřka kvalitou je o kousek vejš. Co se týká holek, tam se bohužel teda sešly nějaký faktory negativní, protože Míša nebyla úplně zdravotně v pořádku, v tom rozhodujícím zápase se trošku zranila Anička a je možný, že to stálo postup do toho semifinále. Jinak holky herně na tu čtyřku měly, což dokazovali i v průběhu té letošní sezony, a tam je to samozřejmě trošku škoda, že jim to tady nevyšlo. Ale když budu hodnotit ten turnaj po sportovní stránce, ne toliko z pohledu našeho českého, tak mi se to hrozně líbilo a myslím si, že těm, kteří tomuhle sportu nedávali moc šanci, tak jsme dokázali, že když se sejde počasí a s těma nejlepšíma evropskýma týmama, tak je to skvělý sportovní zážitek. Dělají to lidi, co jsou pro to hodně zapálení a nadšení. Takže si myslím, že by volejbal opravdu mohl být první ball sport na zimních olympijských hrách a opravdu to věřím. Samozřejmě my už to asi hrát úplně nebudeme na olympiádě, ale hrozně si to přeju, aby tam byl volejbal.